Letos je 25. výročí žebříku. Kdy jsi poprvé zaregistroval žebřík? Je to tak, já nevím přesně jak dlouho, ale myslím si, že třeba čtyři nebo pět roků. Jo. Mm-hmm. Minule jsem tady byl teda poprvé, už jsem byl nominovaný, ale vím, že ta anketa je už jako další dobu, ale přesně fakt nevím jak dlouho. Mm-hmm. Jo. Hele, a když už jsme u toho tématu žebřík, tak šplháš rád? Šplhám rád, ale už ne tak rychle, jako za mladá. My jsme tady teď u stánku Samosebou, což znamená, že jsme tady taky v tématu třídění odpadu. Třídíš hodně? Třídím. Třídím normálně tak, jak by měl každý třídit. Tady ty desky, z čeho by si řekl, že jsou udělaný? Já si myslím, že z kartonu. Ty to víš? Víš, proč to vím? Proč? Protože jsi se na to ptala minulý rok. A taky jsem řekl, že je to karton a úplně z toho byla pav, že to vím. Prosím tě, pokolikátý jsi na žebříku? Já jsem tady poprvý. Takže premiéra. No, premiéra. Jak si to užíváš? Zatím teď jsme přijeli, tak jsme si akorát, tamhle jsem si dal kafe a pojedu se ubytovat, abych si mohl dát něco k pití a trošku se tady odvázat. Těším se hlavně na kapely, který tady dneska vystoupí, především teda na Martu, mýho oblíbence. A šplháš rád? No, já jsem z horolezecké rodiny, respektive můj táta hodně lezl po skalách, takže já jsem někde od nějakých 7 let s tátou jezdil líst na skály, takže co se týče jako lezení, tak jako takového jako horolezení, tak to jsem si odbyl jako v dětství hodně, teď už taky se k tomu moc nedostanu, no. Dneska je to tady taky trošku o třídění odpadu, protože jsme tady u Samosebou. Já ti jednu věc ukážu. Dokážeš říct, co to je nebo z čeho to je? Nech mě chvíli přemýšlet. Já si myslím, že to bude něčeho hrozně moc, něčeho. To bude třeba tak 2 papírové krabice od ledničky. Tak já ti ukážu, co tomu předchází. To je hnusný. Já nevím, co to je, já se nechám podat asi. Hele, jsou to plasty. Plasty, jo. Je to pravda, protože my jsme na špici třídění. Je pravda, že třeba co se týká PET lahví, tak se vytřídí 7 z 10 PET lahví, které jsou. Takže je to fakt hodně, no. S námi je tady vítěz kategorie Film roku, pan Jiří Strach. Můžu si to potěžkat? Určitě. Já vám moc gratuluju. Děkuju moc. Máte z toho radost? No jasně, tak protože prostě je to výsledek hlasování diváků a z takových cen já mám vždycky radost, protože to nějak odráží to, že ten film prostě rezonuje do toho publika a to je vždycky super. My jsme tady dneska na žebříku, takže otázka na vás samozřejmě je taky ohledně žebříku, kdy naposledy jste šplhal po žebříku nahoru. Já mám pocit, že člověk po tom žebříku šplhá celý život. A protože jsme natočili Anděla Páně, tak se asi hodí říct, že když došplhá úplně nejvejš, tak se vlastně dotkne té nebeské brány a tam sedí nějaký Petronel, který nás bude třeba zkoušet. Nutíte někdy herce, aby padali ze žebříku? Ano, v jedné pohádce Šťastný smolař jsem nutil Filipa Cíle padat z žebříku. Skutečně, tam se takhle ze střechy jako sletěl do sena. Takže jednou ano. Ale jinak i obrazně ne. Jakoby já se snažím, nebo režisér je tam o toho, aby ty herci vždycky trošku jistil. My tady dneska taky třídíme odpad, protože jsme tady u stánku Samosebou. Vy třídíte? Já úplně na to nemám čas, ale moje žena Magdalena se tomu pravidelně věnuje, takže naše domácnost je celá ekologická, je v pořádku. Když vám ukážu takovýhle krásný šátek barevný, řekl byste, z čeho je udělaný? No, když jsme tady teda u těch odpadků, tak já bych si typ, že je udělaný z těch sajrajtů, že jo, co vyhazuje. A fakt to je z toho, jo? A konkrétně typnul byste si, jestli jsou to třeba skleněný recykláty? Já to vidím na PET lahve. Fakt? Se prostě pozná kvalita, to je Versace nějaký, nebo Dior, nebo něco. My ti gratulujeme k tvojí krásné ceně. Děkuju. Jaký je to pocit získat cenu za klip roku? Je to krásný, fakt, já jsem to nečekala. Ale ne. Ale opravdu ne. Já jsem se doslechla, že mám 3 nominace, přijela jsem, ale to, že jako bude to první místo v videoklipu, zrovna ten videoklip je pro mě asi možná letos jako nejdůležitější, protože vím, že jsem na ním dlouho dělala, že tam bylo spousta zařizování, protože tam je spoustu známých osobností a že jsem se takhle vysněla, bojovala jsem za to hodně dlouho.
a je to takový, jo, mělo to smysl, takže fakt děkuju všem, tím se to líbilo natolik, že poslali hlas, já si tohle si zrovna letos fakt moc vážím za tuhle písničku. Když jsme tady jako v rámci žebříku, jo, typla by si, kolik normálně šprušlí má žebřík? Klasický? 12. Dobře, ty. A kdy naposledy jsi šplhala po žebříku? Hele, fakt nevím. Fakt nevím. Štafle? Štafle jo. Vůbec, žebřík mi vůbec není cizí. Z čeho je tohle z toho udělaný? Tak hele, plasty, sklo nebo papír, no? To je plast, samozřejmě. A to je dobrá holka. To je dobrý. Tohle je fakt, tak jako ze skla bych byla asi hodně daleko, kdybych řekla, že... Když jsme u tématu žebřík, máš doma nějakej? Máme doma poměrně dost nefunkční štafle. A plánujeme pořídit nový, ale musíme to ještě dobře rozmyslet. Dám ti něco do ruky, krom toho, že máš tu hezkou cenu. Okay. Koupečku prázdnou. Co si myslíš, že to tak může být? No, působí to trošku jako uschlej bobek. No. Jsem daleko od pravdy, nebo ne? Seš. Jsem, aha. Tak v tom případě teda vůbec netuším, ale je to něco se schlýho. Když ti řeknu, že to je vyrobený z něčeho recyklovaného, z něčeho vytříděného, co by to tak mohlo být? Z plastu? Ano, jsou to vytříděný plastový obaly. Třídíš? Jo, ne úplně nějak extrémně. Když třeba mám něco plastového v ruce a nemůžu nikde zrovna najít úplně to, tak se stane, že to omylem odhodím do běžného odpadkového koše. To se přiznám a stydím se za to, ale jinak mám doma samozřejmě tříděný odpad a snažím se třídit, když to nějak tak jde, tak jo. Tohle nevytřídíš, že ne? Tohle si dám naopak na svůj noční stolek vedle lampy. Dobrý večer. Dobrý večer. Co vy a žebříky? Máte nějaký? Myslím, že jenom za zpěváka jich mám 12. Máme nějaký za objevy a za alba a osobnosti a tak jako. No. A ten fyzický žebřík, jako opravdu žebřík doma máte? Takový štafličky. OK. My jsme tady ve stánku samo sebou, kde se třídí odpad. Vám to podle mě jako člověku ekologicky smýšlejícímu něco bude říkat, že jo? Já třídím odpad. Hodně? Normálně. To znamená plast sem, papír tam a zbytek tam. Mimochodem, co se týká právě toho třídění odpadu, já tady mám takovýhle šátek. No. Typnul byste si, z čeho je? No, když o tom mluvíte takhle, tak logicky bude z petlahví recyklovaný. Tak takhle to vypadá v šatně, kde se připravuje Iva Pazderková a Jakub Kohák, moderátoři 25. ročníku žebříku. Dobrý večer. Ale dobrý večer. Kdo by brečel? Kdy poprvé jste zaregistrovali žebřík? Tak já musím říct, že to bylo asi před 16 lety, když jsem se narodila. Já žebřík sleduji již od roku 1862, jak nám vyhořelo to Národní divadlo. Dneska je to taky o třídění odpadu, není to jenom o tom, že by se tady rozdělovaly ceny, ale protože je tady samo sebou jako jeden z partnerů, tak se tady třídí odpad hodně. A já jsem se chtěla zeptat, jestli, když vám tady ukážu tady ten šátek, jestli byste si tipli, z čeho je recyklovaný tady ten šátek barevný? Já si myslím, že je z petlahví. A myslím si, že tím pádem je z plastu a tím pádem bych ho neprala na víc než na 30. Působí to na mě, že je to z krysích ocásků. A může se prát i na 100. Je to samozřejmě zajímavá hypotéza, ale Iva má pravdu, protože žena má vždycky pravdu. Vždycky, jako vždycky, to je prostě standardní postup. Právě jsme oddělili zrno od plev, což je taky takový způsob řídění.